Vítám vás u dalšího dílu z mý zahrádky a dneska bych vám chtěl ukázat, jak sázet brambory. Takový známý pořekadlo, čím horší sedlák, tím větší brambory. Uvidíme, až přijde podzim, jak se nám to povedlo. Já už jsem tady na tomto políčku sázel loni. Mám takový 25 metrů čtverečních a udělal jsem si brázdy a do nich jsem ty brambory sázel. Tenhle samý postup vám budu chtít ukázat dneska. Ale jsou i jiný postupy. Jo, internet je samozřejmě toho plný, takže neberte to, že tohle je úplně to nejlepší, nejideálnější. Já jenom se si ušiším práci, to znamená, že nechci brambory okopálo. Říká se okopanina. Jo. Je to tak, že prostě se udělá menší jenom hrobeček, jenom prostě menší prostě brázdička. Jo. Když brambora vyleze, tak se na ní nahrnuje hlína a furt nahoru a nahoru, až prostě to má určitou vejšku a tím vlastně vzniká ta okopanina, proto se tomu tak říká. Já mám tady svý práce nad hlavou, takže nechci tady řešit nějaký okopávání brambor, takže si udělám prostě už teď na začátku velkou, vysokou, hlubokou brázdu a tam budu sázet brambory. Samozřejmě ne do brázdy dovnitř, ale jakoby do toho horbečku. No takže to vám chci ukázat. Samozřejmě udělám si tady nějakou zprovázku, nějakou aspoň přibližnou prostě trasu, kudy tu brázdu budu dělat, abych to měl malinko rovný, když stejně se nikdy netrefím. A jinak brambora potřebuje k tomu, aby prostě jste měli dobrou úrodu, mít hodně výživnou půdu. Tady na tu moji, když se podíváte, tady je to vyschlý od sluníčka, takže samozřejmě vypadá to světle. Nicméně na podzim nebo vlastně na konci léta jsem do tohohle zarejpál. Jsem tam hnojí od králíků a od slepic, který už teda vlastně teď do dubna je krásně odložilej, je to v kompostě krásně zetlelý a půda prostě připravená pro samotné brambory, který fakt vyžadují prostě, aby ta zem byla výživná. Já teď si půjdu udělat provázek, jenom tak prostě malinko, říkám, nebudu nějak přehánět, nebo na tom prostoru by to ani nebylo potřeba, ale si nějakou, aspoň prostě ten jeden řádek, který se pak odchytím, abych ho měl. A potom, až to udělám, tak vám zase ukážu, jak tam ty brambory vkládám do toho řádku a řekneme si ještě tomu malinko víc. Jo? Jinak, co se týká odrůdy, tohleto já vůbec neřeším. Prostě, když mi brambora chutná, jo, tak takovou bramboru si zasadím. Jo. Samozřejmě jsou odrůdy, které jsou raný, které jsou pozdnější, tak samozřejmě, když to chci, abych to mohl uskladnit, tak budu sázet ty pozdnější ty ne rasy nebo plemena, jako je to zvířat, ale prostě ty odrůdy. Tak. Jinak budu sázet jak žlutý, tak červený brambory a teď jenom pro začátek na to video, prostě budu to mít pár žlutých, jsem si tady teď připravil, to jenom kvůli videu samozřejmě, protože jinak ono to potom trvá daleko díl, tohle to políčko tady oprospodařit, tak aby se vás zbytečně nerušil nějakýma prostě zbytečnýma věcma. Jinak možná tady slyšíte vodu, to nám tady teče voda do bazénku, jo, tak jenom abyste věděli, že nejsme u nějakého rybníka, jsme tady u takového bazénku. Dobrý, já jdu si to připravit a za chvilku zase ozvu. Chtěl bych vám trošičku přiblížit nebo ukázat, jak já dělám brázdy na brambory. Třeba někdo to může dělat jinak, já to dělám motičkou a dělám to tím způsobem, že furt jedu z levý strany a hrnu to nahoru. Jo, vidíte? Takhle. A furt jenom tu jednu stranu. Jo. A až pojedu další brázdu, tam udělá to samý, jo, zase. A zase jenom na tuto stranu nahoru. A tím pádem vlastně udělám i tu druhou, jo. Snad to je dobře vidět. No, takže tím způsobem si nadělám ty brázdy. A teď vám ukážu, jak do té brázy budu dávat ty brambory, abych měl vlastně tu uskyzeň podle mých představ prostě co nejlepší. Jo? Tak já si přinesu bramburku a hned jsem tady zpátky.
Tak, bramburky mám připravený. Odem dám špagátek, podle kterého jsem si tady dělal tu první. Jo? Ty ostatní už pak budu dělat, tak jak mi to vyjde. Tak, těm bramborám. Samozřejmě naklíčený, to je jasná věc. Klíčkem půjdou ty brambory nahoru. Ještě na bramboru, jo, ne na mě. Tak, a brázdu máme takhle vysokou. Ona pak ještě bude vyšší, protože ještě samozřejmě malinko se tam bude přehrnovat. Ale tu bramboru je potřeba dostat vlastně až úplně dolů. Až úplně dolů, protože ty samotné brambory, které pak budeme sklízet, ty rostou nad tím, co tam prostě do té země vložíme. Takže tady porostou nahoru šlahouny a z těch se budou pouštět další kořínky a budou z nich vlastně se dělat brambory. Takže tuhle tu bramboru potřebuji mít úplně co nejhloubš, úplně dalo by se říct vlastně někde tady na té úrovni, jo, ale samozřejmě v tom můžu si vzít nějaký kolík, udělat si tam díru, šlo by to, ale já to prostě udělám jenom čistě ručně, protože toho fakt mám málo, takže mi to krásně vyjde. Jo, takže jenom fakt jako zabořím tam ruku, jo, udělám si díru až úplně dolů, strčím tam bramboru, Ješko blíž pojď, strčím tam tu bramboru prostě takhle s tím klíčkem nahoru a samozřejmě zase to přihrnu takhle ručně zpátky. Jo, ono ještě potom na závěr tou motičkou tadyhle to ještě tam prostě nahrneme. Takže tímhle tím způsobem si prostě potřebuji dostat úplně co nejníž. Jo, zase další dáváme zhruba tak já nevím těch 30 cm od sebe, nevím, jo. Takže zase udělám si prstem díru co nejhloubš až prostě úplně na dno. Tak je to krásně odeženu. Tak a úplně zasadím fakt jakoby fakt hluboko. Nahrnu zpátky. Na tenhle ten kousek, co tady mám, tak si můžu dovolit to dělat takhle krásně, ručně. Není v tom žádný problém. Jo? Ještě potom na závěr, až to budu všechno zasázený, tak si vezmu tu motičku ještě jednou. A to, co mi tady popadalo, tak tam samozřejmě také navrším. Jo? A udělám si tu brázdičku pěkně vysokou. A samozřejmě potom i širokou, jo? Protože ono zaprší samozřejmě, spadne to z toho, jak zaprší. Jo? Takže ono to pak bude vesměs asi takhle vypadat. Jo, nebude to tak špičatý, jako to mám teď, ale krásně ta brázda bude paculatá a ty brambory je důležitý, které porostou, aby potom byly vlastně schované v té zemi. Aby ty brambory nevylejzaly z té brázdy ven, protože pak jednak nenarostou a jednak budou mít na sobě to na tom místě, kde ta brambora prostě bude venku, vylezla, jo, když bude třeba takhle, jo, tak tady v těch místech, co je vylezlá, ta brambora, tak bude zelená. To určitě se vám líbit nebude. Jo, takže prostě dostatečně široký ten hrobeček, aby byl udělaný, aby ty brambory, které potom porostou, tak aby byly všechny v zemi. Takže to je, co se týká sázení, dělání řádků. A jakmile brambory vylezou ven, tak budeme sledovat a určitě předpokládám, že zase nějaký to videjko ohledně těch brambor, který prostě už nám rostou, bo to bude samozřejmě teprve nať, vám ukážu a budeme se bavit o tom, že ty brambory nám může zlikvidovat jak plíseň, kterou já teda neřeším, protože nechci ty brambory stříkat, může na to nalítat i mandelinka bramborová, tak ji řešit nebudu nějakým postříkem. Když ji uvidím, budu to procházet, mám ty řádky natolik široký, abych se tam vešel, Eliška taky, že jo. Takže budeme prostě, pokud ta mandelinka se tady vyskytne, budeme sbírat ručně, ale je třeba uprochodit každý den a každý den na to koukat, protože ta přilítne, ani o ní nevíme, naklade vajíčka, který taky nemusíme vidět, no a pak na ty bramburky, nebo tu nať těch brambor může všechno sežrat a úhorda potom bude malá. Já tady mám ještě problém s holubama mýma, který prostě vím, že z loňska, jakmile prostě brambora vyleze ven ze země, tak okamžitě se do té natě pustí, okamžitě to voždibujou. Uvidíme, jak to dopadne letos. No, takže za pár týdnů, až brambory budou venku, se zase uvidíme.